Holky, dneska si ukážeme kouzlo řasenky, co vlastně řasenka dokáže udělat s naším okem. Takže já se pokusím tady přes telefon si namalovat řasy na jednom oku, abyste viděli ten rozdíl, že je to opravdu velmi rychlé a vypadá to hezky. Nejdřív se ličí spodní řasy, je to z toho důvodu, když si naličíme ty vrchní, aby se nám neotiskly. Potom naličím ty vrchní řasy, řasy líčím, takže dělám takové zetko a já používám prodlužující řasenku, abych si ty řasy hezky prodloužila. Takže snad teď už vidíte ten rozdíl na těch řasách. Potom používám řasenku zahušťující, která má zase úplně jiný typ kartáčku. A řasy si hezky zahustím, jinak co vám doporučuji, jak vlastně vy zjistíte, jaký kartáček je pro mě úplně nejlepší. No úplně nejlepší je, když máte kolem sebe v okolí nezávislou kosmetickou poradkyni Mary Kay, jako jsem právě třeba i já, a můžete si všechny tady tyhle ty řasenky půjčit. Všechny si vyzkoušíte a potom uvidíte, co vám to udělá na očích a která vám nejvíc vyhovuje. Takže nejdřív vyzkoušejte, teprve potom si kupte. Mějte se krásně a krásné krásnění s řasenkama.